Dneska ráno, já vás moc zdravím na kanále Greyhair Exlerová. Je čtvrtek, ale já jdu dneska až na později do práce, tak jsem si pro vás připravovala zase nějaký video. Zase po další době tady ten úžasný make-up Wet n White, což je ten zázračný za těch pár korun, který dělá krásnou pleť. Já jenom ještě bych vám chtěla trošku něco popovídat nebo říct o viskozitě těch make-upů, jak je použít a s čím je použít na tu pleť. Já jsem studovala na YouTube, samozřejmě nejsem vševěda, takže není to tak, že bych všechno věděla, ale zkoušela jsem se ještě dívat vlastně čím teda nanášet make-up ideálně je zda beauty blenderem nebo štětcem. A vlastně tam je trošku rozdíl v té viskozitě těch make-upů, čím to nanášet. Čím řídčí make-up, to znamená takový, který vám stíká po hřbetu ruky. Tady vám ukážu vlastně tady tenhle ten House Lab Lady Gaga, který když nanesete, tak on je tekutej, takže teče. A vlastně, když si ho nanesete ve větší míře na tu ruku, tak on stíká. To znamená, že tady ten make-up nikdy nebo velmi zřídka nanášet beauty blenderem. Z toho důvodu, že do toho beauty blenderu se vlastně ta tekutá část celá vpije, de facto nic tam moc nezůstane a ještě vám to může jako kdyby dělat trošičku takovou tečkovanou strukturu. Takže určitě tenhle tekutej make-up vždycky ideálně rozmazávat na obličeji štětcem, který je na to určený, buď tady tím skoseným, anebo tady takovým tím puffem, kdy zapracováváte vlastně make-up do tváře. Jsou ideálně beauty blenderem, anebo můžete taky štětcem. A pak jsou takový ty střední viskozity, který podle mě je tady ten Wet n Wild, který je právě takovej řídčí, ale nestíká. Ale co je důležitý ze začátku i kvůli nanášení potom make-upu, tak aby vám vydržel, aby nedělal škaredou pleť, aby prostě nějakým způsobem se nepraskal nebo se nerozděloval kolem během toho dne, tak je velmi důležitý dát tu podkladovou bázi. Vlastně jsou tři druhy těch podkladových bází. Je báze, která je na bázi silikonu. Poznáte to, pokud se podíváte na složení, tak prvních pět uvedených ingrediencí jsou ty, které jsou nejvíc zastoupeny v tom přípravku. A pokud jsou to podkladové báze na bázi silikonu, tak tam vždycky většinou je buď dimetikon, cyklopentasiloxán, dimetikon cross polymer. Druhá složka by mohla být vodová na bázi vody. To si myslím, že je ideální pro pleť, která je velmi mastná, která je opravdu hodně mastná. A tam se doporučuje používat spíš na té bázi, té vodní bázi, ty které se vstřebají do pokožky a neudělají takovou tu viskozitu. A potom jsou vlastně primery na bázi olejů, kde se vyskytuje vlastně v tom složení hodně oleje, mandlový olej, arganový olej, tak ty jsou na bázi oleju a ty si myslím, že jsou velmi vhodný pro velmi, velmi suchou pleť. Já použiju dneska tady ten vzoreček báze od MACu, protože budu používat ten Wet n Wild, který je prostě ze silikonama. Je tam složení toho Wet n Wild je samozřejmě silikonový. Takže nanesu tady tu bázi, primer rozjasňující Natural Radiance báze Lumiere. Tak a vlastně nanesu teda Wet n Wild. Nedávejte si ty make-upy ve velké vrstvě, což může také způsobovat to, že ten make-up může potom vypadat jak koláč, takový hodně popraskaný. Golden Beige, to je ten zlatá béžová. Já jsem ho používala už, když jsem přijela na podzim. Jak jsem byla opálená, tak je taková akorát, není to až moc tmavý ani světlý, takže hezky zapracujeme do té pleti, půjdeme až na krk, protože někdy ten krk prostě má jinou
jinou barvu, než máme pleť, tak se nám někdy tady úplně neopálí, nebo může být trošku světlejší, nebo se tady udělali, buď mě něco štíplo, nebo nevím, udělali se mě tady takový jakýsi pupínky. Co by mohlo dělat i to, že třeba ten make-up vám nevydrží celý den nebo nevypadá hezky, je to, že neprovádíte peeling. Peeling obličeje, to znamená peeling, znamená odstranění takových těch odumřelých částiček, které prostě na té tváři tak vytváří kůže. To znamená, že je potřeba jednou, dvakrát týdně udělat takovýto opravdu odčištění té pleti těma peelingama, ideální ne abrazivníma, protože byste si zbytečně tu pleť namáhali, ale opravdu peelingem třeba enzymatickým, jak jsem ho ukazovala několikrát, že vám sama takový ty namočený polštářky. Tadyhle já dám zase samozřejmě na oční víčko podklad od MACu, zase ten Soft Orche, takovou tu přírodní světlou béžovou, kdy nám to potom vlastně zaručí to, že ten stín bude zaprvé dobře se nanášet, barevně nám to vlastně stlumí nerovnost toho víčka a stín nám vydrží celý den bez toho, aniž by úplně zalejzal do vrásek. Vezmeme tvářenku. Tvářenku vezmeme také mastnou a zapracujeme ji hezky do té pleti. Já tady mám tvářenku taky ještě celkem dost už starou, ale vůbec, počkejte, fancy a to už to není k přečtení. Já si myslím, že to bude, počkejte, já zkusím otřít. Zase záleží barvu tvářenky, záleží samozřejmě na vás. Fancy Ray, jestli to čtu dobře, takže Fancy Ray. Je takováhle jako kdyby mírně brusková a na to si vezmu štětec, který bude měkčí a vyšší, aby tou tvářenkou prostě jenom jemně, nechci si tam dělat úplně velkou vrstvu, tady takovej delší ten od Reaper HT19. A samozřejmě záleží na tom, jaký podtón pleti máte. Pokud máte studenější podtón, tak samozřejmě si vyberete tvářenku třeba s korálovou na růžovělou. Kdo má teplejší podtón pleti, tak si může vybrat takovou spíš jako broskovovou. Já to maličko smíchám ještě tady s tou Catrice, která je mírně korálová, tohle je merunková a já tady vezmu trošku i tady z téhle a samozřejmě úplně malou vrstvu a budu jenom trošičku a půjdu směrem tady zase nahoru, nepůjdu tou tvářenkou úplně dolů, snažím se to spíš tahat zase takhle jako kdyby nahoru. A zase, když tam dám hodně, tak to zase trošku rozmixuju tím beauty blenderem, kde mám zase tu bázi, ten make-up. Tak. Další věc, kterou si vezmu, je korektor. Já ten korektor budu dělat teďka vlastně jinak. Já si ten korektor vezmu až teprve teď, kdy si prosvětlím vlastně tady ty partie. Já jsem teda ještě včera koupila od Max Factor tady ten Facefinity All Day Conceal, který by měl být vlastně jakože dlouhotrvající, měl by být víc krémový. Tam ten, co jsem používala předtím, tak ten byl spíš takový hodně, nebyl tak krycí. Takže zkusíme vzít tady ten, měl by být hodně krémový, měl by se hezky rozetřít, tak doufám, že to tak bude fungovat. Takže já nanesu teda jemné množství tady a rozmažeme to a půjdeme vlastně tady tu část. A zde vlastně taky trošku si, jako když vykonturujeme,
Vezmu si od Dermakolu tady ten štěteček vyloženě, který je na korektor. No, ten je výborný, ten korektor, zase takhle zblízka. Přepudrovávat nebudu moc, nechám to, zkusím to nechat takhle, protože teď jsem zase poslouchala jednu Američanku, která prostě říkala, že pokud se to hodně zapudruje a velkou vrstvou pudru, tak taky to nevypadá odpoledne hezky, začne se ten make-up jak kdyby rozdělovat, tak nevím, někdo řekne zase zapudrovat, zabejkovávat, někdo řekne, že ne. Takže asi to záleží opravdu na tom, jak komu to vyhovuje, jak kdo s tím má problém nebo zkušenost. Prostě tam byla co nejmenší vrstva toho pudru v kombinaci vlastně s tím make-upem nebo s čímkoliv dáváme na pleť. Tak jdeme na obočí. Obočí samozřejmě zase vykreslím tak, kde mi neroste, kde nemám chloupky. Tady samozřejmě většinou na tom levým nejvíc. Tak já si namažu mastným krémem trošku rty, aby se je zhydratovaly, než dělám všechno ostatní. Tak. Vezmu Flormal, ten gel na opravu. Tak a půjdeme zase na malování očí. To malování očí, už jsem to ukazovala i minule, pořád je to trošku takový oříšek pro některé. Mě píšete, že dojdete ke třetímu bodu a pak jste v koncích, tak myslím si, že to malování těch očí je pořád celkem dost věc, kterou když budeme opakovat neustále, tak zase nic neděje. Tak, já jsem si našla, aby jsme nedělali pořád to neutrální, pro někoho, kdo si dělá třeba i stíny, které jsou teplejší nebo do teplejších hnědejch, tak jsem si tady zase nachystala kombinaci světlých teplých odstínů, takže buď tady z té palety Profusion, anebo jsem našla ještě paletku od MACu, tady tuhle tu vlastně čtyřku, kde je taky zase ta světlejší, tmavší, nejsvětlejší, takže já použiju možná obě dvě a uvidím zase, jak to bude vypadat. Zase kombinace, jestli studený nebo teplý odstíny těch barev na oči, taky se to nedá prostě úplně zase určit jednoznačně, záleží zase na tom, jaký máte podtón pleti a můžete samozřejmě, pokud máte studený podtón pleti, tak použít teplý odstíny pro kontrast. Pokud máte ráda studenější šedou, studenější béžovou, studenější hnědou, tak je samozřejmě lepší, pokud to použijete, pokud máte studený odstín pleti. Ale není to dogma, je to otázka toho, jak komu se co líbí a jak to komu sluší. Minule jsem používala takový ty, v tom minulém videu to byla taková ta šedohnědá, byla víc studená. A teď se pokusím právě použít pro vás teplejší, abyste viděli, jaký je v tom rozdíl, nebo v zásadě dělání toho stínu je jedno právě, v které barvě se to dělá. Takže já použiju možná, protože tady ta Profusion má teplejší ty odstíny, tak já použiju vlastně de facto tuhle čtyřku, možná tady takhle, a vezmu vlastně tady tu střední a nebudu začínat teďka tím světlým tónem na celý, ale začneme zrovna tou tmavší, kterou budeme dělat nad ten nadočnicový oblouk. Zase, prosím vás, na to je potřeba mít štětec, který má opravdu strašně měkký tady tyhle cty, dlouhý a měkký, takže zase najedu tadyhle vlastně nad tu kost
De facto, jak stěrače u auta, jedu tak tam a zpátky, tam a zpátky. Nic v tom jiného nehledejte, není v tom žádný velký fígl. Chce to mít opravdu, ale tady ten měkký velký štětec. Myslím si, že Dermacol má taky takovou tu kombinaci štětců, kde tady ten větší je určitě v té kolekci, jsou tam 4, mám pocit. Takže tady zase vezmu určitě takhle, pojedu nad ten nadočnicový oblouk a takhle si to tady vykreslím. Tady nad tu kost prostě. Kdo má padající víčko, o to líp, protože tím pádem de facto ten stlumí, jako kdyby to padání té kůže a té kosti víčka, a vlastně tím pádem si utlumí tady to padání. Tak, co je důležitý, že se nechá vlastně tady ten prostor pohyblivýho hlíčka světlej, to znamená, že tam ten stín vůbec nebudeme dávat. Tím vlastně se nám jako kdyby opticky toto zůstane otevřený a zůstane to jako kdyby větší to oko. Možná se to někomu může zdát divný, ale je to prostě tak. A je to tady ta technologie tohodle z toho stínování je vlastně vhodná pro jakýkoliv tvar oka. I s kapucí, to znamená i s tím, je to lichotivý pro každýho, protože vytváříme, jak jsem říkala, takový ten mandlový tvar očí. Ten samý stín vezmeme a dáme si ho tady a propojíme to tady s tím, dáme to vlastně pod řasy, spodní řasy, což se taky může někomu zdát divný, ale prostě funguje to. To oko vypadá potom větší. Nedáváme tam tmavou. Dáváme tam prostě tu, kterou děláme tady tohleto. Tmavá by nám určitě stahovala to víčko dolů, takže, nebo to oko dolů, tak prostě tou, co děláme tady tu střední, tak dáme samozřejmě trošičku, rozmělníme i pod tu spodní. Tak. Teď následuje štětec, který vypadá skoro stejně, ale bude malinko kratší a bude malinko tuší. Tak vezmeme vlastně tady ten a vytvoříme takhle tady takovej ten tmavší, druhou tmavší zase linii toho stínu. Půjdu s tím trošičku dolů, tady do té špičky. Tak. Potom si vezmu zase ten široký, zase půjdu s tou základní, co jsme s ní začínali. A nasadím a trošičku to tady prolnu, aby jsme neměli prostě ostrý hrany, aby se nám to hezky propojilo. Tak, teď si vezmu z toho meku tady úplně tu tmavší a půjdu jenom tady takhle do toho záhybu a propojím to s tím. Propojím to tady s tím Včkem, nebo já nevím, jak bych to nazvala ideálně. A když by to dělalo zase nějaký tady přechody, tak si zase vezmu tu základní, co jsme měli, tady tu oranžovou, a trošku to zase tady malinko s tím propojím, s tím světlejším, aby to zůstalo pořád tady směrem dovnitř světlejší, tím pádem se nám otevře víc to vlastně to víčko. Takže tady takhle hezky propojuje to tmavý s tím světlým. Komu se nepodaří to udělat jako kdyby tak, aby to nebylo vidět ty přechody, tak si samozřejmě může, to už jsem říkala minule,
může si vzít nějaký šimrový, prostě perleťovej světlejší stín a tu perleť si dát tady na to pohyblivý víčko. Ono se tím pádem to udělá takový trošičku hezčí a ten přechod tam nebude vlastně tolik vidět. Budu dělat tuškou, nebudu dělat gelem, protože ne každému se to daří dělat a ne každý to umí, takže tady zase kolem úplně u těch řas. Jdeme jako směrem ven s tou linkou. A rozmažeme to samozřejmě kousek podél těch řas. Dáme ještě teček, což je tady ten nejužší. A zase to jemně. Je fajn to zase zafixovat stínem, protože ta tuška jinak během toho dne se nám rozmaže. Nebude prostě fungovat, nebude držet. Takže je ideálně fakt super to projet tím stínem, který to vlastně zafixuje tím, že je práškovej. Tak, kdo by chtěl, tak může si použít ten rozjasňující stín. Já tady mám píč od Zui, je to rozjasňující de facto stín nebo tvářenka a vlastně můžete si tady rozjasnit tady ten kousek toho okolí, toho pohyblivého víčka, aby to vypadalo za prvé lichotivěc a když by se někomu nepodařilo opravdu dobře rozblendovat ty stíny tady, tak určitě se nemusí bát a může si tam trošku toho rozjasnění dát. A já použiju Maybellinku tady tu a pokusím se teda nejdřív nanést, nedávat tam velké množství, podržet ty vlastně nejdřív u kořínku, nedávat to hned na konce, až tu druhou vrstvu, že potřebujeme, aby nám to zvedlo to vlastně u těch řas toho začátku. Tak. A vlastně až tu druhou vrstvu dám na ty konce a jenom jemně. Pročešu a prodloužím. Tak jak jsem ukazovala, jak jsem koupila spoustu těch konturovacích tušek v tom NYXu. A mám tady vlastně takovou jako narůžovělou. A to bych udělala až tu vnitřní část. Já bych nejdřív trošku objela ty rty tady toho hnědého. Tu vnitřní část bych trošku tady vykonturovala maličko tady tou narůžovělou. NYX Bed Rose, myslím si, že jsem to tam popisovala minule, názvy těch tužek. Tak si nebudu dávat malou rtěnku, to už jsme teďka měli dvakrát a dám si zase tady tu Douglas Absolute Satin Fancy Rose, to je taková ta jemně dorůžová, ta se mi moc líbí. Tak je matná, možná by mohl někdo, kdo má rád lesky, tak trošku setřít a
maličko a dát klidně do toho středu lesk. Já tady těch lesků mám dost. Mám tady samozřejmě ten od Dioru, ale mám tady i lip gloss od Pure Bio. To je takovej jemně, myslím si, že 0,4, je to taky taková jemně, jako že ne peach a úplně ani ne, ale růžová ani ne, je spíš takovej jemně perleťovej. Tak. Tak, takový jemný, myslím si, že ne úplně násilný líčení. Nevím, jestli ta tvářenka by neměla být trošku víc růžová, ale už do toho nebudu zasahovat jinou barvou té tvářenky. Tady teda mám nějaký, nevím co, se mi tam vytvořilo. Tak, takže make-up Wet n Wild. A znova jsem ukázala líčení těch očí s teplejšíma tónama stínu. Tak já se jdu nachystat, jdu si něco uvařit a půjdu do práce. Tak jo, mějte se moc hezky. A děkuju vám zase za sledování. Děkuju moc.